Dneska u Shadow Warrior přeji vám krásnou neděli. Dneska budu pokračovat v tom, kde jsem skončil, takže vítám vás u třetího. A vůbec nevím pak později, co mě tam čeká. Já se teďka přepnu. Můžeme jít na to. Tak. Jinak můžete hlasovat, samozřejmě vidíte, že můžete hlasovat, co by mohlo být ještě dneska na streamu. Později po tomhle streamu. A já si tady. A co by mohlo být zítra? Něco jenom přehodím. Tak jo. Myslím, že tam nemám hlutný zvuk. Dobrá. Zas nejde webka. Tak jo. Zpátky do hry. Co si pamatuju, tak zde budu muset odblokovat tyhle ty najdy. A to jsem trošku. Jo, já bych se mohl vyléčit, že. Ježišmarja. Vědět akorát, kde mám být. Já se chci vyhýlovat, pojď. Vím, že do těchhle nemůžu. No a vzpomenout si, kam mám jít. Tak já tady budu chvíli šmejdit. A tady. Hej, co to je? Lékárna, paráda, prachy. To si nezbíráš sám. A tamhle je jeden. Jak ono to bylo? Zapomněl ten útok, já se musím podívat. Já to jsem nechtěl. To bym ne. Jo, už. No tak pojď, dělej mi to. Dobrý, jeden je půjč. A jsou tady. Dva tyhle bouchaj. Ne, chci zbraň. Kurníky, jste prašivý. Ajaj. Pojď, vyhýluj mě. Nebo zbytečně umřu. Chceš umřít, ne? No. Ježíš, mě došlo náboje. Ne. Prej se nevzdáš, jo. Dobrá. Jedu, jedu, jedu. Aj. Že by safe. O, oh, poprvý na 4. Proč ne? Tak tam je další. To zase musím znova vybavit. Nemám, jo, kecáš. To nerozstřílim. No jo, teď já nemám katanu. Tak, co se na mě vyvalí teďka?
Hej! Díky, ale. Nechci srdce. Se kryješ nějak. Tak jo. Jo, tohle než rozstřílím, jo. Dobře, ten dostal pěkně. Se nějak dobíjíš? Neznám. Ohoho, dobře. Parádička. Další save. No, 3,5, fajn, karma body. Nebudeš healovat. Dobře. Takže všechny tyhle ty věci musí být někde venku. Tamhle je třetí, že vidím, ale musí se k němu dostat. Tak kudy by to mohlo jít? Nejsou tady schody? Ne, dobrá. Takže přes barák. Je to tak, jo. Aha, tudy. Myslel, že jsou tu mince. Joučkem. Tak mám něco, že bych si vylepšil. Akimbo. To je málo. No, co taky málo. To je všecko. Nainstalovaný, tohle si koupím. Fajn. Já už se k tomu blížím. Teďka. Tady jsou dveře. Samozřejmě stačí napsat do chatu, jo? Můžete hlasovat. Mě to navedlo sem a já se tam teďka nedostanu. Je hloupost. Ježišmarja. Já než to rozbiju, si pozbírám. Ale no tak. Tak pojď. Ježiši, vás tu je, ale... Dobrý. No, hezky se postav před něj. Tak. To je všecko? No, teď se musím vrátit zpátky. Aha, ono se dalo sejít tady. Fajn.
Jo, hele, nese, jak si nese. Ty nepřebiješ. Budu muset koupit šipky. Kde to bylo? Man has to take pride in what he does best. You really put the ass in mass murderer. Tam se bere. A ještě kešu. Konečně. Nějaký šipky. Ty podívám, jestli tu něco není secret. Ne, ne. Nožte se, nožte se. Něco baflo. A? Já ho zkusím překvapit, ať on mě neví. I like my demons like I like my coffee, in puddles all over the ground. Kurní hoši. Počkat! Tak. Hele masa. Čuníci! Potřebuju. To je ještě jedna. Prázdná, fajn. To sám savenu. No. Tady zase přední cosi. A je to. Takže pokračovat. Co mě čeká dál, teďka už nevím, jo. Kapitola 5. To nepřečtu. Najdi golema. Kejtryf na bisu raket. Fajn. Olema se. Je vás tam, je? Je tu něco je? Kurník. Oni vybuchujou. Pak vybuchujou, hej. On se ublíží. Není tu ještě něco? A? Je? Zásobník. To hodí. To je všecko. Ne, není. Ale musím vyzkoušet, na co to přesně je.
dead people. Great. I needed a change of pace. How far is the temple from here? Just up this hill. Third carnage on the left. Can't miss it. No, další krystal. Jo, modrý klíč. Fajn. Ani nevstávej, zůstaň ležet. Vítej na hřbitově. No jo. Já zkusím jít sem nahoru. Hej, kam zdrháš, ochu? Všichni musí vybuchovat. Vyšlo. To je velký hřbitov. A tamhle je to otevřený. Tak, jdu dobře. Lampa, jako když nesvítí. Tady bude veselo. Dělej, přebito. Já chci katanu, hej. A pryč. Jo, fakt jich tady je nějak moc. A tamhle nějaký velký. A pojďte všichni. Další achievement. Kurňa! Je tady ubijou. Já se odsaď nemůžu dostat. Jo. Jinčí taktiku. Takže to půjdu znova. Nevadí. Tím se musí počítat. Kimbo, já na to nemám. Tak, jeden bot. Lokace všeho typu. A útok, jo. Nebo tak nějak to je. Protekce. Tokový vlny. www a pravý charger. Jo, něco do zdravího zase. Vodní past. Oho.
of Master Technica Protect Sofa. Barter. Friend. Dobře, jak si vezmu tohle. Dotyk, jo. Tak. Počkat. Musím sem znova. Ten velký, ten to je jejich šéf určitě. Pět. Ne, musím tak. Kurni, Goši, guten Tag. Hej! To není dobrý. To nesmí moc dlouho zůstat. Já nemám kam utíkat, hej. Počkejte, nechte mě. Jo, on je posílá. Dobře. Jo, jsou nějaký silný tyhle. Pojď. Já nevím, co mám dřív. Pojď. Jak to má zabrzdit? Tak onem. Já ho musím nějak zlikvidovat. Tyba, teďka do něj nemůžu. Nesmí mi ty poskoky, to je jasný. No tak, healuj. Ahoj, macku. A už mě nakládá sám, hej.
Kurňa, kde jste se tu vzali? Kde seš? Tenhle mě trápí dost. Uh-oh. Pojď. Dělej. Dobrý, healy. Tak pojď. Já nevím, jak ho porazit. Mám dost nábojů. No tak, zdechni. Je strašně pomalý. Kde je? Hej. Já mám tu gunu, já nemám do toho náboje. Tak jdem kupovat náboje. Zbraně. Tak, ne, já chtěl zbraně. Tohle nechci. Katanu zatím nemůžu vylepšit. Kol tak taky nechci. Tak. A rychle z druhej. Dělej. Já musím fightit s těmahle. Dělej. Dobře, že bych ho dostal. Mám ho. Ale dobrý fight. Pak to tady máme nového. Šípky si můžu vzít, jasně, některý. Fuj, ta jebel. Zatím nejtěžší, co jsem potkal. Tak. Se dohýluju zase. Teda jestli se mi bude chtít. Přesejím to. Jo, ale já hledám klíč. Tak ten bude tady nahoře. Bys to mohl sbírat sám. I nic není, na druhé straně nic taky asi nebude. Ne. Přeji vám krásnou neděli všem. Když půjdu dovnitř, rozhodně se podívám, hej. Ale do boku jsem nechtěl uhnout. Hej, taky nic. Tak jdeme dovnitř. Jo, teď mě potravuje s karmou, tak se podívám na skilly ještě. Tak, kam bych si to dal? Demon Slayer 1. Hunter lovec. Movement, pohyblivost. Štěstí. Mám.
kritický útok. Armor. Armet, teda ne armor. Malý objekty. Really escape, nemůžu utíct. Nebo tak nějak. Tak co tady mám? Rozhodně. Spíš na střelbu si to dám.